dymem výfukovým zamlžený svět. Uprostřed šňůry vozu pomaloučku před. Výlet rodinný se koná právě dnes. Mí děti chtějí vidět, jak vypadá les. Už jsem byl s nima skoro všude a děti loudí, táto, kdy už ten les bude, co pak já vím. Dívka v informacích, když jsem se jí ptal, řekla, někde jistě bude, musíte jít dál. Prý snad na Moravě nebo u Semil, podle tajné zprávy ještě kousek lesa zbyl. Proč místo lesa moje děti nechtěli navštívit třeba skládku smetí, těch máme dost. Ráno, až se skončí tenhle divnej sen, pobujem si po ty šlapky, vyrazíme ven. Půjdem za nosem a vím, že ještě dnes najdeme skládku smetí, ale taky les. Pohoří z rezavýho plechu krásně se výjímá kapradí a mechu, popel a dým, kdo mi poví, co s tím.